Po dvou desítiletích vyhnanství jsme uvítali na ruzínském letišti světoznámou spisovatelskou a pak i exilově nakladatelskou manželskou dvojici doktora Josefa Škvoreckého a Zdenu Salivarovou. To je ten kostelec, který si lidi pletou s červeným kostelcem a s kostelcem nad černými lesy, ale ve skutečnosti se jmenuje Náchod. Danýho působiště, kde bydlely ty Ireny všecky, ukaž. No, Irena bydlela tamhle, jak máš tu trojhodníkovou střechu. To je ta, co měla ty krásné nohy. No, to se mi je narovná ve skutečnosti. No, my jsme bydleli tady na Kamenici v tom vysokém domě, že? No, tam to tedy znám. Jsme chodili na korzo kolem kostela na náměstí. Tam je to gymnázium, že? Tady Dobrošov, tady se lyžovala. No, je to prostě to staré město, kde jsem prožil 21 let, prvních 21 let života. Trochu se změnilo. Tohle je Náchodský náměstí, všechny ty budovy kolem a to místo samo pro mě je spojeno s řadou vzpomínek. Kavárna Beránek, kde ve vnitře městské divadlo, byl tam taky dole bar a je to hotel. Je dějiště novely Basaxofon, která z těch mých věcí měla ve světě největší úspěch. A samozřejmě ta závěrečná scéna románu z Babělci se odehrává na náměstí před radnicí, kde hrála kapela. A kde pan starosta Prudivý v tom románě pronesl tu slavnou větu, ať je náš velký slovanský spojenec SSSR, na což Harík, člen kapely, reagoval slovem, který se nehodí k jídlu a mě za to vyhodili z nakladatelství. Tak tohle je údajně můj rodný domek, aspoň naši tvrdili, že jsem se tady narodil, protože mě ale odsaď odvezli dřív, než mě byl rok, tak se na to vůbec nepamatuju. Tady v reálném gymnáziu jsem prožil 7 ze svých 8 studentských let. Ten 8. rok už jsem tady nebyl, protože Němci gymnázium zabrali a udělali z toho kasárna. Je to další z těch budov náchodských, které pro mě jsou opředeny mýtem mládí. A tohle je hrob mýho drahýho přítele, kterýho jsem ve svých románech nazval Beno, trumpetisty toho jazz bandu, který vystupuje v mých románech a který byl prvním z okruhu mých přátel, který odešel na věčnost. V pražském Karlově mostě se Josef Škvorecký sešel se svými dávnými přáteli. No, neviděl jsem je asi čtvrt století a byly to předlohy pro některý z hlavních postav románu z Babělci a jiných mých knih. Lexa, který tam hrál na klarinet a pak mu Němci zastřelili otce. A Harík, kytarista, který chodil s Lucí. A potom ještě jeden člověk, saxofonista, který v románě pod svým jménem nevystupuje, ale který mě například vyprávěl příběh, z kterého já jsem pak udělal basaxofon. Vláďa Nosek, starý kamarádi, kteří zůstali v Československu, kdežto já jsem odjel do Kanady, ale nikdy jsem na ně nezapomněl. Jaríka bych poznala, i když jsem ho málo viděla, ale jinak bych nerozeznala ty lidi vůbec. Což je to taky čtvrt století, co jsme je neviděli. Já jsem vždycky chtěl být jazzovým muzikantem, protože myslím, že nemůže být šťastnější život, než hrát jazzu. Ale neměl jsem na to bohužel dost nadání, tak jsem o tom začal psát. V této souvislosti obvykle cituju Faulknera, který napsal: ti, kteří mohou, ti to dělají, ti, kteří nemohou a trpí dost dlouho, protože nemohou, ti o tom píší. Mám pocit, že se to vztahuje přesně na mě a na to, proč tolik píšu o jazzu.
Autogramiáda je moc hezká příležitost potkat se čtenáři a mě velice potěšila, dojalo, když přicházeli lidi s knihama, které byly otené do roztrhání. Někteří tam měli napsáno, kolik dokonce čtenářů tu jednu knihu četla. Až 250 kniha už byla sotva držela pohromadě. Tak tyhle knížky jsem podepisovala nejradši. Zajímavé je, že lidi, kteří si chodí s knížkama pro podpis, obvykle se omlouvají, že mě obtěžují tím, že na mě žádají, abych knihu podepsal. Ale pravý opak je pravdou. Pro spisovatele, aspoň pro mě, není většího potěšení a větší radosti, než když lidi přijdou a chtějí podpis. To je takový přátelský pozdrav a já jsem vždycky šťastný, když můžu na tenhle přátelský pozdrav odpovědět podpisem, který vlastně je přátelský pozdrav ode mě. Na Pražském hradě čekalo oba manžele Škvorecké za jejich zásluhy o vlast v zahraničí nejvyšší vyznamenání. Řád Bílého lva. Za co jste dostali tento řád, nepochybně víte, takže o tom nemusím dlouho mluvit, protože o tom už 3 dny se píše ve všech novinách, všude se o tom mluví, takže vám blahopřeji a zvu vás do své kanceláře. Pane prezidente, především děkuji za to velké vyznamenání, to mě opravdu překvapilo. Ale my jsme vám přivezli ty světýlka, o kterých jste tak hezky mluvil v katalogu výstavy. A jsou to všechna světýlka, které jsme dosud rozsvítili v exilu. Ano, já o tom důvěrně vím, že jste to přivezli, takže to není překvapení pro mě. A vím také o tom, že to je pravděpodobně jedna z 2 existujících kolekcí celé vaší produkce. A mohu vám slíbit, že tady je tolik ostrahy a různé bezpečnosti na hradě, že je naděje, že to vydrží je ta kolekce pohromadě a že to nikdo nerozkrade. Protože bude jeden hlídat druhýho, jestli se toho nerozebírají a nepůjčují ho. Já jsem měl vždycky hrůzu z takových oficiozních příležitostí, jako je udělování řádu a taky, když jsme šli na hrad, tak jsem byl jak v takových jako rozpacích. Ale prezident Havel má tu zvláštní a lidskou vlastnost, že i ty nejoficioznější příležitosti promění vlastně v přátelské setkání. Takže když mě ten řád dal, měl jsem jenom pocit čisté radosti a vůbec jsem si nepřipadal v rozpacích a byl jsem jenom strašně rád a vděčen. No teď, když se nám chýlí pobyt ke konci, tak dostávám častěji a častěji otázku, jak se mi to tady líbilo, co jsem zažila, jaký mám pocity. A samozřejmě je těžko na takovou otázku odpovědět jednou větou a neříct, jak úžasně hodně pocitů a hlavně emocí se ve mně tady nahromadilo a jak se mi ta Praha líbí, ať má jakýkoliv chyby a všecko, jak jsme byli přijati, jak jsou lidi vřelí, jak jsou laskaví a všecko prostě to nejkrásnější, musím říkat. Samozřejmě mně se to povídá, protože jsem tu byla na návštěvě jako turista vlastně, jako návštěvník, takže jsem málo zažila všedního života, který bych ráda poznala někdy, až se vrátím a přijedu neoficiálně. Tak bych ráda sama jezdila tramvají po Praze a s lidma a dívala se na ně a poslouchala, co povídají. A bude to asi úplně jiný pobyt v Praze, než je tentokrát. No lidi totiž se ptají, jaké je to pocit vrátit se po tolika leté domů. A já jsem tam přemýšlel a myslím si, že my jsme se nevraceli domů. My jsme nikdy z toho domova neodešli. My jsme pořád žili v duchu v Praze a hlavně v těch knížkách, které jsme vydávali, takže my jsme pořád byli tou podstatnou částí své osobnosti v Praze. A snad ty knížky, které jsme vydali v Torontu, přispěly nějak aspoň nepatrně k tomu, že tady na hradě konečně zase po dlouhých letech, kdy tam seděly osobnosti dost problematicky, že tam konečně zase je český intelektuál a dokonce spisovatel a dokonce náš autor.